Zavítejte společně s námi do skvostného koutu naší krásné země, až na samé hranice Česka s Polskem. Vydejte se vstříc kraji zvlněné pahorkatiny, kterou si prodírá cestu řeka Olše. Právě v údolí této pohraniční řeky naleznete město Karviná. Mnozí ho spojují především s těžbou uhlí a průmyslem. Nesmíme však zapomínat, že je to také historické, lázeňské, univerzitní a velmi kulturní město. Pohleďte například na jedinečný empírový zámek Frištát. Jehož počátky se datují již k druhé polovině 13. století a s nímž sousedí původně gotický kostel povýšení svatého kříže. Poleďte však dál na dohled ke starobylému českému Těšínu, kde z nebeské výše můžete spatřit nejednu zajímavost. Věděli jste, že město bylo v roce 1789 téměř celé zničené požárem? Za povšimnutí rozhodně stojí i na první pohled obyčejný most, který však od roku 1920 rozděluje toto město do dvou států. Poddejte se letu unášení vzdušnými proudy nad okolními lesy, protkané malými i rozložitými stavbami, které přesto mnoho neumírají z bohaté krajiny s jedinečnou květenou. Z ptačí perspektivy můžete spatřit spletité železniční tratě v Bohumíně, zahlédnout obec Dětmarovice z komíny zdejší elektrárny, anebo kostel narození Panny Marie v Orlové, kterému kvůli poddolování hrozil nejeden zánik. No posuďte sami, nebyla by to škoda? Rozhlédněte se ke zdejším vrchům, odkud můžete pohledem zabloudit až do sousedního Polska, či na obzoru za dobré viditelnosti dokonce spatřit 30 km vzdálené Beskydy. Ať letíte kterým směrem chcete, nezbývá než obdivovat malebně zalesněnou krajinu, do které jsou usazeny klidné vesnice a rušná města. Tak nastupovat. Vzdušné putování začíná.